I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. Tak my se jdeme zatím podívat napřed. To je anténa, to stará, to jsem minule hodil potom. Potom mami. Ale není to jedno, prostě ten, kdo je nejvíc ozbrojený, tak jde, Jirko. Já potřebuji taky mít záběry. Ne, já půjdu druhý třeba, je to jedno. Ale tady je ještě ta vyšlapaná cesta. Já jsem ji vyšlapal kvůli Tomovi. Ale já se teď bojím jiný jako. IKEA, no. No tak to je normální IKEA. Dobré. Hej, já nechci to náhodou, to je nový hrnky. Jo, jsem se lek. Co děláš? Co dělá? Já myslel, že někdo stojí tamhle. Já taky. Já to už mám dobrý moment. Já si. Máš tam točení. Když to přesvíneš tu, jak se na mě to, jak můžu. Já mám takovou dobrý. Furt se to natáčí. Hej, teď budeme na to pokračovat. Já bych chtěl taky. Teď já. Čurá. Teď, hej, mladí. Auto, kde jste?
přidejte, jo, jestli někdo nejde. Zajímavý okna. Prodám za 9,90. Prodávám za 9,90. Dělali tady kouřový efekty. Ty tam dodá. Přesně, green screen. Dávám ti kouřový efekty. Ježiš, já tě tady to zkusím do toho. Aspoň tady to. Tak teď uvidíte profesionálního. Ty vole, no ne. Zabijím tě. Tři pokadiny a zároveň šťastný. Zabijím tě. Ale máme záběr. Přesně. Ty pičo. To piči. Ne. Počkej, to. Ale jak to mi
ty p***. To se takhle nesu domů. Ej. Počkej, počkej. Můžu to dojebat? Já potřebuji tohle rozmlátit, počkej. Nepovede nic záběry. No, to už asi víc nerozjebeš. Počkej. Jirka tady sere, jo? Hej, už je to. Už mám džuzna. Hej, můj, jeden zaběh. Hele, teď si musím dát battle flip. Počkej, víčko. Víčko, flip. Mrtku. Lava je ten, jo? Počkej. Lava je ten. Víčko flip. Dopí. Kašlu na to. Hej, to mě lava. Když se nezostaví hru. Já umřu. Hej! Jo, tou airsoftkou, jo. Tak já jdu na tebe. Hej, takový hlodalec. More, dej to sem. More. Hej. Hele, auto. Hej, pak to nějak sesuje. Oh, fuj. Pip. To pip. Hej, udělejte. Ne, hele. Ne. Já. Pip. Pip. Jo, vždycky, když bude. Dobrý, zajímavý. Pip. Vždycky, když bude sprší slovo, tak tam dej někoho. Vždyť jo. Pip. Pip. Počkej, já to chci dojebat, počkej. Ojde! Ty jsi kameraman, ty nemůžeš. Vaká! Mrt! Au! To bolí! Ne! Nech mě! Au! Ty uchyl! Chceme vykrást. Ten to brolí. Je! Jo, tady ta část bude uhrát. Pojďte do týbu. Ne, už tam nejdu. Ne, půjdem jindy. Jo no. Už máme uhrát. Nějaký studentík. Počkej, kde je ten klacek? Já nemám. Daleko na světě. Zajímavý. I play Pokémon Go every day. I play Pokémon Go. Hej, ono, intro. I play Pokémon Go every day. I play Pokémon Go. K němu půjde to finální video Aqua Making. Jo, hej, já bych dal k nám jako úplně to. Hele, ale to co na tom vidíš, chceme chodit. No vždyť jo, prostě, chápeš, nepovedené záběry a tak. Ale ne, já to přece ještě nějak trochu upravím, chápeš, aby to bylo dobře slyšet.